Takže čaute lidi, zdravím vás Kverty a vítám vás u dalšího videa. A tentokrát se podíváme na něco úplně nového. A teď bude to taková nová série, uvidíme, jestli to bude úspěšný, uvidíme, jestli se vám to bude líbit. A tato série se nebude jmenovat nijak jinak než Smite tutoriály, anebo How to God. Je to prostě jednoduchý, vždycky vám ukážu jednoho boha, nějak si ho rozebereme, jak ho stavět, co si na něj koupovat za itemy, jaký ability upgradeovat, jaký reliky, po případě jak ho hrát. Dneska jsem si pro vás přichystal Huiho, jelikož mám na něm diamantový skin, mám na něm nejvíc nahráno, asi řekněme 20% myslím toho, co jsem kdy ve Smite odehrál za tohohle boha, takže myslím, že se v něm vyznám. Takže to je, k tomu bude asi všechno k tomu úvodu do téhle série a pojďme rovnou na to. Takže, první věc, build. Co si chcete za Huiho buildit? Něco o Hui. Hui je ADC, který má prakticky všechno, co potřebuje. Jeho první abilita clearuje krásně lineu, jeho druhá abilita krásně asasinuje nepřítele, jeho trojka je escape a jeho čtyřka je krásný damage deal, když se zkombinuje s dvojkou. Řekneme si něco trošku o těch abilitách, hnedka jak vyzkoumám, kterým klíčem se otvírá, teda kterým klávesou se otvírá menu pro ability, jo. Takže si je trošku vysvětlíme. Jo, Huiho pasivka, pro ty co neví, co je pasivka, tak si koukněte na video, kde vysvětluju základy Smiteu. Takže pasivka Huiho je after taking damage, a critical hit, pardon, Hui can't be critical hit again for 3 seconds. Co to znamená? Znamená to, že pokud někdo vás hitne a hitne vás kriticky, což znamená, když má kriticky, si nevíte, co to je, což byste měli vědět, ale dobře, je to prostě větší damage, řekněme o nějakých 50, o 100% než normálně, tak vám ten critical nedá znova za 3 sekundy. Prostě 3 sekundy, nic, prostě máte volno, víte, že vás nekrytne znova. Jak to poznáte, že vám dal critical, je nad vám takový černý světlo a hlavně, já to nemůžu nějak ukázat, ale to nad, jak má ikonku, tak to nad ním se jako kdyby zaplní barvou a začne to ubíhat. Takže pasivka se dá určitě využít proti většině hunterů a prakticky i asasínů, takže rozhodně dobrá pasivka třeba na 1v1. Ricochet, nebo Ricochet, jsem si to nikdy nepřečetl. Jednoduchá abilita na clearování lane, clearování minionů. Je to jednoduchý, je to linea, dává to damage podle toho, jak to máte to, dává to, netuším kolik procent z té powery to dává. To je jedno, to nevadí. No a jak to vysvětlit? Je to jednoduchý, je to klasický clear, ale s tou výjimkou, že se odráží od stěn. A jakmile se to odrazí od stěny, tak počkat, to si musím teďka přečíst. Dostane to 50 damage, když se to 50% plusového damage, když se to odrazí poprvé a 50 plusového damage, když se to odrazí podruhé. A dá se to využít strašně dobře. Plus, to si vysvětlíme hnedka takovou druhou ability. Takže tady máte všechno k tomu, co je to. Pak, Mark of the Golden Crow. To je abilita, která je prakticky, ano, je to debuff. Tak co to znamená debuff? Je to, že na někoho ten Mark of the Golden Crown prostě umístím a na něm zůstane po dobu 15 sekund. A co to dělá? Increaseuje to damage. Plus, teda increaseuje to damage na toho daného, na tu danou osobu. Plus se to kombinuje s dvěma abilitama, a to se s tím Ricochetem a Sunbreakerem. To znamená, že když mám označenýho hráče Mark of the Golden Crow a trefím ho Ricochetem, tak mu dá stun na 1 sekundu. Tak, přesuneme se dál. Dive bomba. Já se musím hejbat, jinak mě to... Dobrý. Dive bomba. Dive bomba je, bych řekl, nejméně důležitá abilita na upgradeování Huiho, je to klasická, používá se to prakticky skoro jenom na escape, samozřejmě se to dá použít jako damage deal. Je to jednoduchý, prostě vyletíte do vzduchu, chvilku tam máte, myslím, že netuším, jestli nějakou sekundu, 2,
můžete se rozhodovat kam a pak prostě dáte land někde, ale dá se to použít jako fakt dobrá escape abilita, protože když jste ve vzduchu, tak vás nemůžou hitnout ani žádnou abilitou ani tak, takže to není klasický leap, no jako je to takový leap, přičemž se můžete rozhodnout do kterého směru a jako kdyby máte na to víc času. Já si jenom přečtu, jestli to je všechno. Takže když Mark of the Golden Crown, tak se to se všema abilitama nějak spojuje, takže pokud má na sobě Mark of the Golden Crown, tak je knockback appliovaný. Dává to teda malý damage, takže doporučuji používat jenom na úniky. Sunbreaker je jeho abilita, speciální speciální abilita, je to areno, je to jako kdyby kruh, kde Hui jako kdyby vystřelí 8 střel, jako kdyby, protože kdybyste si četli trošku lore, tak byste pochopili proč, to vám nechám na potom, to si můžete udělat sami. Vystřelí 8 šípů do nebe, přičemž spadne 8 sluncí, přičemž každé slunce dává nějaký damage, který tady máte jako kdyby vyobrazený, kolik to dává za co. A pokud je označený Mark of the Golden Crown, tak je slowly o 20%. Na jako kdyby na 0,25 sekundy za každý hit. Takže třeba když ho letí na 8krát, tak ho zpomalíte o 20% na 2 sekundy. Tak to je asi k abilitám vše a teďka se podíváme na něco teda k buildu. Build Hui. Pokud hrajete Huiho, musíte si uvědomit, že potřebujete damage. Je to o damage. První item určitě Warrior Taby. Warrior Taby naprosto určitě, protože zvyšují vám rychlost a on potřebuje physical power, nepotřebuje až tak ten attack speed, který teda z začátku nemá vůbec dobrý, ale to se doladí až dalšíma itemama jako je Isheval a Execution. Druhý build, tohle je teda ještě, co tady mám build, tak ten se používal minulou season 2 a ten fungoval dobře. Ten Devourer's Gauntlet je dobrý, je to na lifesteal, pomůže vám to přežít, takže já ho doporučuji kupovat i teď. A teda někdy bych ho dokonce doporučoval kupovat jako první item, protože se musí stakovat a trvá to stakování. Pak teda Warrior Taby, pak je tady Executioner. Ten je určitě se hodí, protože jako kdyby snížíte defenzivu enemy týmu a prostě dává to attack speed, na kterým prostě Hui trošku tak postává plus power, která je pro něj neuvěřitelně důležitá. Executioner, určitě. Další item, Isheval. Proč Isheval? Opět attack speed, prostě Hui není dobrý na tom attack speedu a potřebuje se ho vylepšit. Plus vám dává malinko fyzikální penetrace. A taky ubírá defenzivu enemy, takže Isheval. A pak klasicky 2 kritické předměty jako Rage a Deathbringer. Reliky doporučuji, to je vlastně i tak na vás, ale já si vždycky beru Sanctuary a pak po případě buď Sprint, nebo pokud je tam třeba Ares, tak Purification nebo něco takového. Tak, to bylo k buildu a teďka se pojďme něco podívat k abilitám. Já se tady na level 20, tak až to budu mít, tak se uvidíme zpátky. Takže vítám vás zpátky a teďka si řekneme něco o Huiho abilitách a jak je levelovat. Takže čím začít? Pokud Conquest F1, naprosto určitě. Ať je to v Joustu, kdekoliv, F1 nejdůležitější. Pokud jste v Joustu, tak doporučuji všechny 3 ability, protože můžete maximálně vynechat Mark of the Golden Crown, ale ta dive bomba se hodí na escapy a tu prostě musíte. Takže, co nejvíc chcete, v jakém pořadí jsou to důležitý? Nejdůležitější abilita Huiho je samozřejmě Ricoet. To je prostě základní damage dealer. Samozřejmě, pokud můžete, tak upgradeujte ultimátku, ale prostě po ultimátce je to prostě, pořadí je Ricochet, Mark of the Golden Crown a dive bomba. Takže jak to bude vypadat vždycky, já nejsem si jistý, jak je to teďka s tím levelováním, ale prostě chcete si vylevelovat nejprve 1, pak 2, 4 samozřejmě hnedka a pak až 3. Nic nějak jinak nechcete. No, a teďka jak to vypadá hrát za něj. Jak by se mělo, jak nějaký kombička, jak by se to prostě hrát mělo. Dejte, jednoduchý. Základ. Označit Mark of the Golden Crown. Teďka máte 15 sekund na to, abyste jako kdyby něco mohli udělat. Pak to bývá Ricoet. Buď můžete, pokud jste dost chytří, jak můžete tím bouncem, což ho jako kdyby dá velkou advantage a je mrtvej.
Samozřejmě je to rák, který nemá nakoupený žádný předměty, jo, ale i tak jde to. A pokud nejste tak skillet jako třeba většina hráčů, tak jak to dělám třeba, prostě se ho jenom omráčím, pak se snaží utíct, bum, mrtvej. Jasný, takže vždycky nejdůležitější kombinace je 2, 1. Pak samozřejmě ultimátka vypadá takhle. A je to. Takhle nějak vypadají ty ability, to je strašně jednoduchý hráč, je teda bůh na hraní až na to, že musíte vědět prostě co ty ability dělají, což doufám, že jsem vám teda vysvětlil. Něco k buildu taky víte, já nevím, jak clearovat miniony, to je celkem jednoduchý, prostě tak a tak. Hotovo. Máte stack clearnej. Takže doufám, že jsem vysvětlil všechno. A určitě napište do komentářů, kterýho boha byste chtěli příště. A já jsem Qwerty a doufám, že s vámi uvidím i u dalšího videa.